Tady? No, třeba. To si děláš srandu! Kvůli tomuhle tomu jsem říkal, aby jsme to otvírali někde jinde prostě a on to tady otevře a prostě tam má na féra tunu TNTček, no děkuji ti Kabume prostě. Prostě já to úplně čekal. Čus, já jsem Šivrejka a dneska tady mám další videjko z Lucky Bloku. Dneska jde se mnou Kabum. A dobrý den, a ano. Dneska tady máme něco speciálnějšího, něco, co jsme už tady hodně dlouho neměli. Dneska tady máme konečně Lucky Blokovou ruletu a jelikož Kabum rád chodí prostě do kasína na ruletu, tak jsem si ho poslal. Přesně tak. Jdeme hrát ruletu a vyhrajeme úplně všechno. Ano. A Kabum umře určitě. No, já bych řekl, aby si neumřel ty první. Cože? Ale nebouchej do mě, prosím tě, jako na to vůbec. Dobře. Vůbec se tady nehraje. Jednoduše, máme to vymýšlet takhle. Máme tady udělaný takhle krásně barvičky, který máme zároveň hozený tady krásně v dropru, který můžeme hezky krásně promíchat. No a v podstatě každá ta barvička ukazuje, nebo prostě ukazuje k jednomu dropru. No, který když otevřem, tak v každém dropru jsou jiný lucky bloky. V tomto dropru například jsou galaxy lucky bloky, tady v tomto dropru jsou unlucky a very lucky bloky od astral lucky bloků. V tomto jsou spiral unlucky a very lucky bloky a v tomto jsou plural lucky bloky, ale úplně normální. Takže v podstatě tady bude hodně toho, co tady budete vidět, fakt jako spoustu různých výbuchů, protože už to vím, že Kabu si vždycky vybere jen ten unlucky, že? No výborně, to je úplně, abych řekl, úplně nejvíc katastrofa tomu, ne? To jsem tady dal jenom kvůli tobě, víš? Tak jo, to jo, jenom kvůli tomu, abys mě zase nasral. Ano, přesně tak. Takže snad se nám to podaří, pokud se vám bude líbit a protože bude chtít další ruletu tady s Kabumem nebo s někým jiným, třeba ve víc lidí. Ve víc lidí by to bylo celkem fajn, teď jsem si ukrknul, takže paráda, jo, úžasný. No a jo, když tady bude 800 lajků, dáme další lucky bloky a Kabum mě tady... Nebudu říkat, co sakra dělal. Dobře, jdem se do toho vrhnout. Kabume, prosím tě, flákni do toho a vyber si první barvu, co sakra dostaneš. Proč jsi nic nedostal, nebo co jsi dostal? Nic se nedostal. Proč toho nic nedostaneš, zkus to ještě jednou. Proč to nefunguje? Dobrý, už jsem to vyměnil, už to konečně funguje. Já jsem tady měl dropriem, tam mám být dispensary, jsem prostě idiot. No nicméně, Kabume, šup, už do toho flákni a jdem na to. Ano. Tak, co máš? Tak si to modrou, rovnou to tam hoď zpátky do toho. Rovnou tam když tak hoď, protože rovnou jakoby to budeme používat jako několikrát. Řekli jsme si, že tak plus minus 20krát bychom chtěli prostě vždycky takhle tady sbírat. Každý 20krát, co to máš? Very lucky, jo? Jo, spiral. Jo, počkej, a jako nebo to jestli máš jakoby lucky nebo unlucky, jo? Protože tady vím, to že nevím, co to bylo, to bylo lucky. Jo? No vypadá to, že jo, protože máš to nějakou věc. Když jak ty věci teďko nepoužívej, to určitě budu si nech... Super do, lucky poison mám. Do nějakého potom finálového battlu. Já mám žlutou, okej. Very lucky block, nice. Paráda. Oh, tak co to bude? Oh, star shooter! Paráda. Okay. Unbreakable. Tak to rovnou vyzkoušíme, ne? Dáš si ze mě prdel! Paráda! Já jsem tam měl žlutou barvu! Jo? Dobře, máš žlutou, hoď to tam rovnou. Paráda. Tohle bude dobrá věcička, to si tady nechám. Co máš? Tak jo, no, tak to je lucky, vole, jo? To máš lucky, i tak otvírej to když tak třeba kousek od toho, aby když tak náhodou to stělo se jí zničit, potom. Protože známe. Ne, hezky to otevři tam ty. Tady? No, třeba. To si děláš srandu! Kvůli tomuhle tomu jsem říkal, aby jsme to otvírali někde jinde prostě a on to tady otevře a prostě tam má na féra tunu TNTček, no děkuji ti Kabume prostě. Prostě já to úplně čekal. Totálně jsem to čekal, lidi, takže nám dejte chvilku, my to tady trošičku předěláme znova, jo? A jsme zpátky. Tak jo, je to hotový, konečně už to tady máme tady trošku zpátky, trošku jsme to tady předělali. Jako paráda, no nicméně, počkej, teďko jdu já, kámo, teď to tady. Jo, teď jsem řekl, já zase žlutá, paráda, tak jenom schválit, co to bude.
Ne, unlucky, okej, okay, počkej, tak to já jdu trošičku dál, jo? No, tak to jsem zhradavej. Viděli jsme, co tady bylo před chviličkou. Co? Jde na tě pryč, ne? No, už to vidím. Ne! Oh, jo, kamo! Tak to si užij sám. Paráda. No. A můžeš mi sakra říct, proč se mě, ze mě vypadnul nějaký ten bow? Proč mi to sakra co vyhodilo? Máš šíp? Nemáš šíp? Ty bacha, ty pli, vedle. Nemáš nemám. Šíp? Protože ze mě asi vypadnul a je to v hajzlu, jako, protože já ho nemám. Já jsem ho chtěl teďkom tady použít proti němu, ale bohužel asi to nepůjde. No, gameru. Tady je šíp, mám šíp, mám šíp, mám šíp, tady je šíp. Keep inventory true dále, protože mi to teďko vyhodilo a sebralo mi to všechny věci. Sakra, kde je ten šíp? Tady mám já ten tady šíp, paráda, počkej, počkej, počkej. Počkej. Zabiju ho, zabiju ho. To půjde, to půjde. Ale já tam měl své věci, jo, jo. Mám dobrý, ty nějaký máš? Zabij ho, dělej, jo. Já se snažím furt. Počkej, koukej, střílem furt po něm a nejde nic, nic to nedělá. Počkej, tak uděláme to jednoduše. Dáme peaceful easy lidi, za to se omlouvám, protože fakt jako everything nešel zabít. Kretén, chceme to trošku urychlit, jako ráno, na jednu ráno nás zabil. Jo, takže dva pokusy máme, takže kabube můžeš dál. Máš konečně něco jiného, takže tam je normální, jakoby taková, normální lucky bloky, plurální, ale ty otevři taky radši někde stranou. Říkáš normální? Ne, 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 nikde stranou, prosím tě, protože známe se, jo? O, no tak, jestli z toho vypadou ty jentíčky, tak tě zabiju. Myslíš? Jo. Ty krása, ty máš štěstí. Máš pizzu? Je, co to je za pizzu? Počkej, počkej, zachrán pizzu. Dobrý, mám pizzu. Já ten pojď, že mám. Čumato! Co to je za pizzu? Kámo, dej si F5, čumatu pizzu. Cože? Pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď sem, jenom facku. Bom. Ježišmarja, aj tak to hustý, ale. Dobrý, tak jenom ta láva teda snad nás tady nezabije, tak dobrý, tak jdeme dál rovnou. Šup, co tady, mám červenou barvu, okej. Okay. Tu má prej kabum rád, takže super. O, oh, no. Lucky Block Galaxy, tak jo, schválně no, se... No, tak to spawne Ender Dragona, koukej na to. Ne. Dirt of Gods, okej, okay, mám dirt. Hlína. Mám hlínu, paráda. Tak, můžeš mám dál. Mám červenou. O, oh, nice, teď hodím tohoto. Červenou, tak jestli to tam teda se vem, schválně. Toto je teda třetí pokus, by the way. Lucky nula, hele. No, tohle to vlastně čtvrtý, co to je? Co to je? Vole von... něco německy, ne, to nedám. No. O, oh, další červená. Nevím, co to je, asi nic. Tak už je to normální vůl. No, no, no jako ty. Ale! O! Oh, exploit oh, botičky. Error. Počkej, error, co mi ne, dávaj. Nechci nic říkat, ale dávaj mi možnost být nepřemožitelný. No, tak to bych chtěl vidět. No, tak uvidíš. A zase červená. Jaká to dává furt červenou. Nevím, ale trošku to tam nějak pozměníme, jo? Nějak to tady takhle namícháme. Dej to protože... takhle, že jo? No, takhle to tam nějak dej. Ne? Tak, okej, okay, takhle to dáme, dobře. Červenou, tak červenou, ukaž. Ty jo, zase nech tam bylo ještě další tětička. Dobrý, mám pátou tečko, takže fialovou, nice. Mám plurální lucky bloky, dobře. No, počkej, já se vezmu jenom karotku, tuhletu, aby mi to doplnilo HPčka, protože jo. Hunger, ta pizza nejsi taky, co to sáš s ním? Radši to nes... Jo! Prej, ta pizza nejsi taky, co se stane, když to s ním a BUM! Tato všechny moje věci jsou, kde mám věci? Já nevím, ty jsi nějaký měl? Jo, mě to jenom trošku tady vole to, že tady jsem ztratil ten lucky poison, jo, ten měl 540% damage, jo. A ty že ten nemáš, jo? Jo, tak se... Jo, mám, hele! Kde jsi ho měl? Je to byl tam? Jo, tak jo. Nice, dobrý, tak v pohodě. Počkej, tak já to otevřu schválně a co z toho teda zase bude teďko. Ne! Počkej, lucky block creeper! Co se stane, když ho praštím? Já nevím. Nic? Ne? Oh, pičo! Tak mi to v pohodě nic to nezničilo, dobrý. Nic, dobrý, tak můžeš pokračovat dál. Směle, tam... směle si vem další a schválit, co to bude. Magentu, ano, dobrý den. Něco jiného. Tam hned vrátím nějak. Já mám červenou zase další, dobře. Lucky Block Galaxy. Getsy. Je, tady je někdo nemocnej. Počkej, a to i ty, nebo jenom já? Jenom ty. Ale 8 minut to nedám takhle, to mám 8 minut. To, hele, prosím, to já nezvládnu. Ty vole. A to zvládneš. Věř mi, to zvládneš, já ti věřím.
No, to vůbec, počkej, já se jdu zabít. A víš o to, že ti věci zůstanou, je to nastavený. Jo. Aha, výborně, no tak to nedám, ty vole, fuj, mi se motá hlava. A teď já, ty vážně věříš? Já věřím. A sakra, a jo, teďko jsem čekal, že budeš prostě tady šílet z toho. Nicméně já jsem získal Golden Apple, takže paráda, můžu pokračovat dál. Pokračuj. Já už jsem si bral. Jo, co no. Máš za apko? No to je ty doma, Golden Apple mám. Po enchantovaný. A light blue. Já už rovnou prostě si beru taky, a taky mám light blue. Prostě a, beru ano, si druhé hned po tobě. No, tak tohle to bude dobrý. Máš unlucky? To. Nebo co máš? Ano, ano. Nebo máš lucky úplně? Unlucky, jo. Možná potvíjáš teda tady. To si dělal s tebe srandu lucky. Oh, dobře. No tak to není moc lucky. Počkej, co to? Co to je? Co tam máš? Diamanty a iron pickaxe. A iron botičky. Nice. Celkem fajn, aspoň něco. Takhle ty botičky se ještě na sebe nedávej, kdyby náhodou, jo? A já mám unlucky, kámo. A kde seš? Táhle, radši jdu trošičku dál, jo? Prostě známe se. Unlucky villager? Nic, prostě jenom, že dává nějaký prostě shitty věci, takže v podstatě o ničem. No, takže můžeš pokračovat zase dál. Počkej, to vidíme tak sem. Tady máš jeden grumbáč a mnou dva, to zatím rozbíjí. Děkuji. Aspoň máme čím flákat do sebe, když nemáme žádní ty grumbáče. Mám modrej, hele, meče, modrej. Že? Jo, já mám červenou. A výborně, tak to je minus 80. Co, jo, máš? No. Tak ukaž. A bude TNTčka, o co že budou TNTčka, kámo, o co? A já jsem dostal sem do ruky coin, jako peníze. No, hoď ho tam. To nejde, to není ten dřevěnej. To je jedno, hoď ho tam. Jají! Jají! Já to říkal! A proč vydržel teda ten blok, ten se vlastně nerozbíjí, viď? To je Prismarine. Zvláštní, počkej, já mám Galaxy zase. 100 blocks Nordlich is 100 Diablo... No, nevím. Nějaký, prostě něco, nějaký německý věci zase. Tak, ber další. Tak. Co máš? Magentu. Okej, já mám modrou, nice. Tak, co to bude? Very lucky! Oh, yes! Bottle of Enchanting, 35. Oh, nice. Já mám teda very lucky block, takže uvidíme, co to bude. Ne! Kabume, ne, já nechci TNTčka. Very lucky block. Tak to je very lucky, to beru. To jo, no, a tady co to je? Jo, to je lapis na zuby. Lapis na zuby. Dobré, počkej, že mám 7 diamantů. To je docela dobrý, já nahoře ještě víc diamantů, že... Já mám fialovou zase, ty krásou, furt mi to dá fialovou. Máš fialovou, jo? Jo, a ty mi to dalo... Protekce 2, no. Nice, já mám žlutou, počkej, žlutou jsme ještě neměli, ne? A jo, párkrát už jsme měli, párkrát už jo. Very lucky! Já se rýmnou, jak vezmu ještě. Já mám samý lucky nebo unlucky, jo. Možná ještě helmu? Unbreakable, nebo co to je, no. Noční věžení, rezistence. Epic lucky i poťák, mám taky další lucky poťák, paráda. Nice. Tak počkej, teďko jdu já, počkej, jo, promiň. Kabum předbíhá. Ne, nepředbíhám. A, ano, předbíháš. Na modrou. Nějaký ty legí, čokoládový legíny. Jo, jo. Ukáž? White chocolate leggings. Dej si je na sebe. Prostě. No jo, no, máš pěkný legínky, pěkný zadek. Dobře, počkej, takže počkej, jdu. Very lucky další, kámo, cože? No, vůbec tohleto, koukej, jo, hele. Ani na to nemysli. No, můžu? No můžeš. A jo? Jestli to tady všechno zničí, tak tě zabiju. Tak dělej, do tak šup, co to bude. Dělal jsi ze mě srandu? Děláš si ze mě legraci? To tady vážně musím všechno zabít teďko. Počkej, kde to je? Vo se to portuje! Cože? Ty zvířata se tady portujou. Co to všechno ale dalo? Já nevím, ale radši to vymažem. Dobrý. Fuh, dobrý. Tak já pokračujem dál. Já mám žlutou, dobře. To byl unlucky, víš právě. No, mě to bylo jasný úplně totál. Co to mám? Ne, unlucky do hajzlu, tak pozor. Otevři ho tady schválně, to nebude nic strašného. Jo, jasně, a pak kde máme mapu, nevím. Počkej, já jsem dostal luck. Nula. No, to máš normálku, tak jo. Schválně.
Co tam je? Co tam je? Počkej, já jdu za tebou. Já ti to ukážu. Názorné předvedení, lidi, jo? Ne! Škoda, mám, jsem se trefil do lávy. To jsem ne. dostal, a to bylo ne, v Adlaki, jako? No, to bylo v Adlaki, jenom protože máš větší... Já si ze mě legraci! Tak já máš... to ukážu, jo? Ne! Já chci se mě sradu, že máš meč a já ho furt nemám do hajzlu, já chci jaký meč. taky je to ukážu, jak bude. Ale dobrý, tak mám fialovou. Ale protože... mám speed nekonečný takovýhle, koukej na to. Ukáž. O, to je docela dobrý. Skvěle. No, a... No, jasně, já dostanu uhlí. A pec. Vážně úžasný. Tak, co máš? Asi si byl zlobivej, žlutou. Jsem byl zlobivej, no. A on červenou, nice. Tak, schválně. Galaxy. Ani se neptej. Unlucky. Zlato, wow. To fakt nechci. Ne, proč ho děláš tam? Dobrý. Ne, s tím mečem ještě boha. Boha, je můj koník poník. Dobře, počkej, já mám teda žlutou. A over lucky block, paráda, schválně. Já ho zaparkuju, aby nechodil, a čekaj. Hele, co? Já jsem dostal redstone novou raketu. Cože jsi dostal? Ukaž, počkej, no počkej, dáme to tady. Počkej, ukaž. Co? Jsem to dostal? Vylez nahoru. Počkej, tam je, já nevím, nějaký padák prej. Parašut, cože? Jučkej, ne, no, počkej. Ha? Jo, palák na sobě, jo, odpal mě. Co? A ono to pak pustí a poletíš dolů, že jo? No asi jo, nebo já nevím, a třeba se nade mnou objeví nějaký měsíc, nebo já nevím, ale teďko tady bych měl teda jako... Já to tady můžu vypnout, že jo? Mám to vypnout? Nebo chceš ještě nahoru? Tak to vypni. Hele, nefunguje to. No, tak musíš úplně nahoru, tak to je štěstí, jak víno. A nebo... Ne, no tak prostě já skočím a čus. Ono to pojede až nahoru, víš, jako... Ono se to asi nezastaví nikdy. Tak, no, mezi tím já aspoň tady přistanu. Takhle, tak co teda máš dál? Vzal jsi si co ještě? No, jsem si nevzal. Dobře, tak tu uděláme jednu duše. Vezmu si poslední dvě kola a uvidíme, co nám teda teďko padne. Růžená mám fialovej. Problém je u mě teda to, že já nemám žádný meč, jo. To je pěkně na prd. Takže ty máš tohle, já mám takový padák. Už jsi mrtvej. No, jako s tím mečem, co máš, tak jako nedivím se. Já jsem dostal růži, jo. Je. No a very lucky, počkej, já teďko dostanu meč. Annoying Rose, yeah. Paráda, takže to jsou docela dobrý věci, no. Smite, paráda, to se mi fakt jako vyplatilo, že jo, Shining Sword, no a co máš teď? Ale můj koník poník, červený. Koník? Červený, dobře. A já mám modrou. Jo. Ne. 24 attack, co to je? Unlucky. Sword. Kámo, pojď. Unlucky. Hele. A něco zkusím, pojď. To je sword? Já chci si měl graci. Počkej, kámo, schválně, hele, unlucky, uvidíme. Jo, ukáž, hele. Já se budu z dálky radši, jo. No, killer bunny, no jasně, no. Vypadni! Běž tak pryč! Vendor je maslen, což je hodně zabil. Hele, on červený ještě, jo. Poslední, jo? Jo, počkej, ty jsi byl přede mnou, ty jsi začínal jako první, takže počkej, já si vezmu ještě jeden. Tak si vezmu poslední. Dobře, a já mám tohle ten. Ne, ještě si každý vezmeme pak jeden, poslední. Ježíš Maria, ty jsi ten nedočkavý. Já chci ještě jeden. Co jsem dostal? Mně nespadlo nic? U mě. A divný. Dobře, tak teda poslední, jo. Ještě jeden, ano. Dobře, takže fialová, ok, a už jsem to... Nevracím to, jo? Jo, už jsem... Modrá. Ne, počkej, ne! Hele, počkej, ještě si dáme pak jeden, a víš proč? No. Aby jsme vyházeli ty barvy všechny, že jo? No dobře, tak já se rovnou vezmu a mám žlutou. No, ty jsi zemetek. No, počkej, já unlucky, jsem wow! Já jsem díl sebral. Tady. Jo, no, tak, modrý, hele, co to je? Ne! A 80, ano. No, to se ani radši nepí, co mám, jo, ale... Co máš? Umřel. Mě to zabije. Poison tam byl, no, počkej, co jsi dostal? Hele. Jsi jak šlegraci, proč máš meč a já žádný nemám?
No a já mám diamanty, no pak už zase. No a počkej, a teď si beru poslední, červenej. A pojď mi, hop. Co to bude? Atela. No, dobrý. Paráda, no úžasný, jako dost se těším na ten souboj, tak jo, hele, dáme si věci na sebe. Ani se nemám na co těšit. Ale dobrý, jako mi to jako nic neudělalo, v pohodě. Ne? Ne. Jako já se potřebuji najíst jako něčím. Tak se zabij, to je v podstatě jednodušší. Já potřebuji no. Ještě vydrž, já se tady nakutám dřevo ještě. Já v podstatě to, jsem ready, jako jednoduše ti řeknu. Protože no, já mám jenom tenhle ten podělaný look, jako já nic jiného nemám. Nic jiného nemám. Takže asi tak. Tak, a čemu že chceš? Ještě craftím, že jo. A co chceš craftit? Bych si možná mohl taky udělat nějaký armor, že jo? Mě jako nenapadlo, že jo? Tak aspoň tohle to mám, dobré. A... Tak se kraftí bodky, takhle jo. Možná bych si mohl ještě udělat diamantový meč, jako to je taky pravda. No, to by si zase mohl, no. Dobrý, mám dřevo. Ok, hele. Sticky. Tohle, počkej. Blbě jsem to dal. Tak, a mám aspoň diamantový meč, aby se neřeklo. Dobrý. Já se potřebuji dohealovat aspoň, jako do full HP, nebo já se zabiju asi. No, když si omenou kill, je to jednodušší. Tak jo, hele, já jsem ready. Začneme asi tady, já si dám teda tenhle ten... Ještě nejsem ready, já vydrž. Poťák. A dobrý, já to mám na 6 minut, jo. A co to je ten Galaxy Helm Unbreakable? Co? Jo, to je jako, že se to nedá zničit. Aha, no to je jako blu. Prostě něco si vem na sebe a může mít. No dobré, tak jdeme na to. Konečně kamu mě ready, já se vezmu jablíčko hezky. No a jdem na to, jsi připraven? Na porážku? Jo. Jo? Já si taky myslím, takže jsem vyhrál. To je rychle, ne? Počkej, já jsem... to si ani si mě netrefil, já jsem no, na tebe dal ráno, nebo ne? No, tak bouchni mě. Ty jsi kůl. Cože? Hej, ty jsi fakt jsem mrtvý, bouchni. Hej, ty máš troun, nebo jak se to jmenuje, ne? Hele, já ani nevím, já mám takových věcí, co mám na sobě. Tak kundovina, tohleto. Je to paráda, musím říct, hele. Ty co děláš, vole? Tak já mě posíláš nějaký blesky. Jseš normální? Jo, jsem v pohodě. A to bys, počkej, to bys to seklo, ne, dobrý. Jo, zaseklo se mi to úplně celý, že mi to zaseknul, ale. No, jasně, teď vůbec nic nevidím, jo. Pak tě... Jak to říct? Tohle mi chybělo. Jo, počkej, pojď sem, vedle, jo. Co? Jdi už někam, já tě chci zabít. Dobře, tak to tady asi jak necháme, kamu mě chce zabít, tak snad se to někdy podaří, někdy příště, kamu už nemá žádný brnění. Ježišmarja, dobrý, já myslím, že tady můžu ukončit, doufám, že se vám videí líbilo, pokud hodíte like a nechám kamu, ale se snaží dál. Pokud chcete další ruletu, tak nezapomeňte hodit like, jak jsem říkal, a uvidíme se ještě tak někdy příště u dalších lucky bloků, takže zatím. Dejte se, naschle, ahoj. Já tě chci ještě zabít, boha. Ne, ne, tak čus. Mě už někam.